Čas letí kupředu jako splašená kobyla. My jsme tady s další várkou novinek a informací. Jirka dneska i pod asi tíhou toho tepla, který na nás venku nějak dopadá a ovlivňuje naše život, tak říkal, že je zničený jenom z té přípravy. Tak já doufám, že vás zničíme během sledování tohohle souhrnu. Začneme ze Star Wars Jedi Fallen Order. Tato hra samozřejmě se těšila velkému zájmu a pozornosti na E3, i když na druhou stranu ta její sláva možná nebyla tak veliká, jak si EA a Studio Respawn, který za touhletou hrou stojí. Co je ale důležitější, že i po E3 se dovídáme některé konkrétní detaily a podrobnosti o hře jako takový a samozřejmě od autorů i nějaký zákulisní maličkosti. Jedna z věcí, která hráče překvapila, byla skutečnost, že hru nepohání engine Frostbite od DICE, protože všeobecně se má za to, že společnost EA nastrká tuto technologii chtě nechtě všem možným vývojářským studiím, který pro ní pracují. Aspoň tak to zlí jazykové podávají a tvrdí, i když samozřejmě zakládá se to na nějakých reálných faktech. My víme, že tato technologie, která vznikla ve švédském studiu DICE a původně byla určená pro sérii Battlefield, tak se posléze začala využívat i v závodních hrách, jako v Need for Speed, ve sportovních titulech, ale třeba i v RPGčkách, na kterých pracuje studio BioWare. Já jenom dodám, pokud je teda všechno pravda na tom, co říkal Jason Schreier v tom svém článku o Anthem, ano, tak taky dodává k Frostbiteu, že je to sice hezký engine, který vyvinuli ve Švédsku a je asi jako univerzální v tomhle, že se dá skutečně prokazatelně použít kdekoliv, ale že projekt k němu taky třeba neexistuje úplně taková ta profi dokumentace a že ne vždycky ta komunikace s DICE a tím týmem, který by vlastně měl pomáhat tím ostatním studiím implementovat engine, že je vždycky dokonalá. Takže pojí se s tím velký problém. A já myslím, že když bylo oznámeno to, že to neběží, myslím tím Star Wars Jedi Fallen Order na Frostbite, to, že jako fanoušci trochu zajásali, malinko se jim ulevilo. To je pravda, řada lidí si oddychla i ty tvý zmiňovaný problémy, i když je to máme samozřejmě z druhé ruky, jsou to nějaký anonymní zdroje, to je něco, na co si fanoušci v této souvislosti vzpomněli a co se teďka vlastně hodně řeší. Jak to teda s tím vnucováním této technologie těm first party týmům nebo vlastním studiím, který pod EA spadají, je. Ale k tomu se dostaneme. Jenom pro úplnost teda zdůrazním, že když to není Frostbite, co to je za technologie, je to Unreal Engine 4, na této hře běží Star Wars Jedi Fallen Order. No a Game Informer na tohleto téma vyspovídal dva lidi. V rozhovoru mluví Stig Asmussen, což je člověk, který šéfuje celý ten projekt herní jako takovej, a pak druhým člověkem, který se k tomu problému vyjadřuje, je spoluzakladatel studia Respawn, Vince Zampella. Oba připomněli svorně důležitou skutečnost, a sice, že když se na Star Wars Jedi Fallen Order začalo pracovat, a ještě a to ani nebylo olepený a ozvláštněný tou licencí Star Wars, tak Respawn, co by studio, nebylo součástí EA. Jasně. Byl to nezávislý tým, protože oni se k EA přidali, respektive byli EA pohlcený až v prosinci 2017 a v tu chvíli už se na té hře pracovali. To znamená, oni říkají, my, když jsme si vybírali technologii, tak to nebylo tak, že by nám někdo nějaký Frostbite vnucoval. Naopak Frostbite byl engine, který nám byl jako zapovězený. I kdybychom ho chtěli, tak bychom na ní nedosáhli, protože EA ho svěřuje nikoli hrám, který vydává, ale studiím, který přímo vlastní. Jasně. Jestli je možný se domluvit nějak jinak, jestli tady bude nebo existuje nějaký projekt, který třeba EA vydává, vzniká na Frostbiteu, ale přitom na něm nepracují autoři, kteří by už pod EA spadali. To je jiná věc, to se může v budoucnu stát, ale oni prostě říkají, že to vůbec nebylo na pořadu dne. Pokud jde o to, jak si vybrali tu technologii, oni samozřejmě nesáhli automaticky rovnou po engineu Unreal od Epicu, vybírali si z různých možností, ale ohromilo je, když viděli, co dokáže s Unreal Enginem jednotlivec, a zasnili se samozřejmě, čeho by byli teda schopní s tou čtvrtou verzí nebo čtvrtou generací této technologie docílit v celém týmu. Na druhé straně ovšem říkají, že mají pocit, že i když teďka jsou součástí EA, nebo kdyby tehdy byli součástí EA a tu volbu by museli učinit nebo učinit znova, že si nemyslí, že by jim ten Frostbite byl vnucený, což je právě to, co spoustu lidí překvapilo, protože si říkali, OK, no ale tak podle těch zkazek právě od Kotaku, od Schreiera, BioWare si na to hodně stěžovali, ty vypadali, že si vybírat nemohli, že vypadá to, že s tím měli trošku problémy u Dragon Age, i následně u Mass Effectu Andromeda, i teďka u Anthemu, což je něco, co tohle to trošku staví na hlavu. Oni připomínají, že ty projekty, na kterých dělali předtím, to znamená před Star Wars, což je Titanfall a Apex Legends, to jsou projekty, které pohání Engine Source, respektive hodně modifikovaný Engine Source od Valve, takže by se ještě nabízela možnost, proč nesáhli po této technologii, a to vysvětlují jednoduše tak, že když se pouštěli do tohohle nového projektu, tak museli nazbírat nějaký nový lidi, nabrat nový zaměstnance a ustanovit nový tým. Nebylo to jenom skupina vývářů, která už by byla součástí toho studia. Tudíž museli si stanovit nějaké podmínky pro ty lidi. No a jednoduše řečeno, bylo mnohem snazší v
hledat lidi, kteří už mají nějakou zkušenost s Unreal Engine 4, ačkoliv oni na ní třeba sami přímo nevyvíjeli, a to neznamená, že ty jednotlivci v tom týmu s ní nějakou zkušenost neměli, než se znova snažit ten letitej Source Engine ohnout a naopak přizpůsobovat třeba jeho potřeby těm novým zaměstnancům, nebo jednoduše řečeno hledat lidi, kteří mají zkušenost s tím Sourcem. Jinak zpětně si tu volbu ale chválí, zdálo se jim tehdy, že to je nejlepší volba, vlastně jsou s tím spokojený i teďka. A naopak se třeba ten Stig Asmussen podivoval tomu, proč to vlastně tolik lidí řeší, tu technologii a ten použitej engine, a nemyslel tím jenom média, ale obecně hráče, protože podle něj dobrou hru s tím správným týmem se schopnýma lidma uděláš bez ohledu na technologii. Naopak, samozřejmě, podle něj logicky ta technologie musí být vhodná pro ten každý konkrétní projekt, čili zase navázoval na tu myšlenku, že si nemyslí, že by Frostbite byl třeba pro ně v budoucnu povinností, ale to uvidíme, až třeba se do nějakého dalšího projektu pustí. No a to je všechno, co se týče té technologie víceméně, ale já vím, že ty jsi pro nás připravil ještě nějaký informace stran právě té prezentované ukázky na E3. Přesně tak, ty jsi říkal, že možná Star Wars Jedi Fallen Order na letošní E3 tolik nezazářil. Jedním z těch faktů může být prostě to, že ta hra tam nebyla v hratelné ukázce pro všechny, kdo se tam vydali na tu akci EA Play. Skutečně zahrát hands-on si mohli jenom ty novináři z těch nejlepších médií nebo největších médií. To byla skutečně hrstka. Byla to hrstka, vím, že třeba lidi z Eurogameru tam byli, z IGN, z GameSpotu, prostě z těch úplně nejvíc, nejjasnějších, co ti napadnou, když se řeknou zahraniční herní média, a vlastně byla tam i pro nás, pro novináře, k dispozici prodloužená ukázka toho, co vypustili ven lidi z Respawnu, fanouškům, prostě na YouTube. My jsme si o ní povídali v rámci těch domů z E3, lidi tehdy měli možnost to konfrontovat s tím, co bylo venku, což ovšem nebylo kompletní, ano. Teďka aspoň mají možnost se eventuálně teda podívat na to, co ty si předtím spatřil a bylo nám dřív zapovězený. Přesně tak, je tam třeba jiný začátek, kdy teda to začíná v té vodě na tom kašíku, takže tam vlastně můžete i vy už teď v tuhle chvíli sledovat to, na co já jsem si stěžoval, že mi ta voda přišla taková, jak měla hrozně zvláštní fyziku, takovou jako živoucí fyziku, skoro jak mi to nepřišlo jako voda, jo, jako kdyby to byl nějaký organismus, který žije. A jsou tam samozřejmě nějaký ty další scény, nechci zabíjet úplně do podrobností, protože si přesně nepamatuju, co bylo v té ukázce venku, a myslím, že tam nebyl ten velký souboj v tom AT-AT, v tom velkém tanku. Jasně, a nebyl tam takový ten humor na konci, kdy oni vylezou, že jo, a přesně řekne ten droid, ještě dáme si to ještě jednou, nebo a on to neřekne, ale ta tvoje postava, ono totiž se něco z toho myhlo pak na Microsoftní konferenci, protože já si pamatuju, že když jsme tam seděli, tak ty jsi mi říkal, hele, ale tady jsou jakoby části, které nebyly v tom veřejném videu. Zkrátka dobře, přesně, vydali těch 25 minut, teďka to, co jsme mohli sledovat my, a to, co rozšiřuje prostě ten dosavadní asi na polovinu zkrácený ten zážitek. Nicméně, ten důvod není úplně, alespoň tak, jak to říkají lidi z EA, a konkrétně právě Stig Asmussen, který si i ty tady zmiňoval, tak není to jenom jako takový jako dárek, podobně jako to udělali třeba lidi z CD Projektu, když pak vydali tu ukázku, na kterou lákali lidi na Cyberpunk 2077. Je to spíš důvod založený na tom, že hráči údajně říkali, nebo objevili se nějaký názor, že jim přišlo, že ten soubojový systém je hrozně jednoduchý, že je triviální, že prostě tam není žádná výzva. A Asmussen, tak jak on říká, chtěl dokázat těm hráčům a fanouškům, že ta výzva tam skutečně je, a proto právě vydali tuhle rozšířenou ukázku. Nicméně, vyjadřovali se k tomu lidi, kteří si tu hru mohli i zahrát, právě třeba na tom Eurogameru jsem to četl, kde ten novinář napsal, jako, že to je sice jako fajn a že vlastně potvrzuje, že ten souboj je mnohem těžší, nebo že klade před tebou nějakou výzvu a vypadá to líp, když to hraješ, než když to sleduješ. Ale hnedka druhým dechem dodává a vlastně kritizuje EA, respektive tedy Respawn, za to, jakým způsobem ten souboj prezentovali. A že tam vlastně není z té ukázky, kterou sleduješ jenom ve videu, poznat, že ten, kdo to hraje, tak skutečně musí dělat něco víc, než jenom tak jako máchat teda, prostě mečem. Čili je tam nějaký mechanismus. Ukázka špatně připravená, protože to akcentuje tu náročnost přesně toho soubojového systému. No tak, samozřejmě, on když to jako ovládá jako schopný hráč a nebude se snažit soustředit tak na to, aby to ovládal jako způsobem, který bys očekával od hry, o níž se mluví přehnaně řečeno, jako že to třeba možná bude něco jako Sekiro, tak to pak může vypadat příliš banálně, a přitom když si člověk k tomu sedne, tak najednou jako může pocítit tu skutečnou obtíž. Je to tak. Přesně tohle tam takhle říká, a ještě malinko kritizuje taky Asmussenova slova o tom, že údajně teda z téhle ukázky, z té prodloužené, má být jako vidět
to, že Star Wars Jedi Fallen Order je v některých ohledech podobný právě žánru Metroidvania her. A to on říká, že z téhle ukázky fakt poznat není, ten novinář na tom Eurogameru, a říká, že to nebylo poznat ani z toho, co si on sám mohl zahrát. Jo, že tam žádný takovýhle elementy nebo prvky prostě nebyly. Že ty úrovně byly velký a že ti dovolili se jako trochu vrátit třeba zpátky po té úrovni, ale že tam nebyly nějaký takový ty prvky typu, jakože teď tam nemůžu jít, ale načtu si tu misi znova, až budu mít víc schopností, abych se tam pomocí nějakých skillů dostal. To já si vlastně ani neumím představit, ne. Jak by to ta ukázka měla odprezentovat, zvlášť, že já jsem to chápal tak, jakože to, že budeš moc relativně svobodně tím světem cestovat nebo tím vesmírem, bude znamenat, že se tam třeba vrátím na to stejnou planetu nebo na to stejné místo za 3 hodiny a pak tam budu moc udělat něco jiného nebo potkat někoho. To oni tak nějak říkají, no, ale tohle spíš nevím, jestli to je Metroidvania nebo prostě nelineární vyprávění nebo prostě jenom využívání stejných kulis trochu jinak. Prostě, jo. Takže to on taky zůstává celkem rezervovaně k tomu postavený. Je to docela dobrý vzorek, proto jsem ho vybral i vzhledem k tomu, že viděl tuhle dlouhou ukázku a mohl jí hrát na redaktor na tom Eurogameru. Souhlas, dobrá, tak tolik asi všechno ke Star Wars Jedi Fallen Order, ale to samozřejmě není tvoje plnohodnotná novinka. Ty nás teďka seznámíš s novotama na konto Tsushima, respektive s nějakýma náznakama, že by Tsushima mohla potenciálně být ještě nám vzdálenější, než jsme doufali. On je to strašně jako nebezpečný se nořit právě do takových úvah, jako kdy ta hra vyjde a jestli je to cross-gen titul v tom ohledu, že by třeba mohl v jeden stejný den vyjít na PS4 i na PS5 nějaký lepší verzi, nebo to bude jenom PS4 verze, která na té PS5 bude mít nějaký, já nevím, prostě boost grafický a tak dále. Ale fakt je ten, že já jsem ve článku na webu a nebudu tady probírat úplně celou tu časovou osu, rozebral ten rok, kdy jsme o Tsushimě neslyšeli v podstatě o téhle hře od studia Sucker Punch, protože my jsme naposledy tu hru viděli na loňský E3, viděli jsme fakt krásnou prezentaci, kterou vedl i dokonce spoluzakladatel Sucker Punch Chris Zimmerman. Bylo to fakt jako perfektně hráli to před náma, připravený video. Perfektní odpovědi na otázky, opravdu jako připravený nebo do hloubky to zašlo. To tam něco ukázali, i když trochu neuchodně, tak ví to, když někdo říkal, hele, můžete do tohohle sánu nebo můžete udělat tohle, tak moc se jim nechtělo, ale tu ale a tam ukázali, jako jedna z jako nejlepších prezentací v tom ohledu, jako že jsme měli alespoň nějakou částečnou možnost trochu ovlivnit tu hratelnou ukázku a opravdu se ptát lidí, kteří na té hře dělají a dělají stěžejní věci. Chris Zimmerman designuje celý souboj. Jo, takže to bylo perfektní. Ale to je víc než 12 měsíců. To už je hotovo, to už je prostě 12 měsíců za náma. A od té doby jsme neviděli nic a lidi logicky jsou trochu nervózní a ptají se, tak kde ta hra je, jako vyjde, kde, co se děje. No a tak já jenom dodám, že v srpnu loňského roku se na kanálu, na YouTubeovém kanálu Sony, nikoli v PlayStation, objevilo video se strašně jako vzletným názvem jako The Making of, jo, Ghost of Tsushima, který měl asi 10 minut a člověk, creative director téhle hry, Nate Fox, tak tam akorát zhrnul věci, které byly známé už E3 a prostě nic nového. Ale vypadalo to na jednu chvíli jako, že tak už startují ty deníčky, už se konečně jako dozvíme něco víc. Jenomže od té doby fakt ticho po pěšině a jeli jenom spekulace, kdy to vyjde. Jo, objevily se nějaký informace na švédském obchodě Spellbutiken, že by to mělo vyjít letos 30. srpna. Pak se k tomu ještě přidali nějaký zkazky z Brazílie, taky z nějakého obchodu, že ta hra vyjde v letošním roce 2019. Ano. Tidux, jakožto insider, taky mluvil o tom, že pro Sony je rok 2019 strašně důležitý a jmenoval Ghost of Tsushima jako titul, který letos vyjde. Pak se ozval Schreier, že to je blbost, že ta hra vyjde 2020. Prostě žádný informace. V dubnu letošního roku, ale Sucker Punch vydali inzerát na svých stránkách, že hledají narrative writer. To znamená někdo, kdo píše scénář, kdo píše prostě příběh a něco. A logicky lidi začali jako úplně panikařit. Říkali, takže vy nemáte napsaný scénář. To znamená, že teď scháníte nějakého scénáristu, který vám s tím má pomoct. To znamená, že ta hra prostě fakt nevyjde letos, vyjde až někdy prostě 2020 na konci, bůh ví kde co. Odpověď samozřejmě nepřišla. Sakra paní, tohle nijak nekomentovali. Já jsem jako hledal, jakým způsobem se přijímají právě takhle jako spisovatele nebo scénáristi a docela podobně se tak stalo i u Spidermana od Insomniac, kde právě taky jeden z těch jako scénáristů přišel až někdy v roce 2017. Jo? A je teda pravděpodobný, že ten scénárista, který ho pak přijal, já vám řeknu, kdo to je, tak že budu mít na starost maximálně třeba rozšíření nějakých dialogů, dejme tomu, jo? Nebo možná začištění nějakých questů, nebo prostě nějaký drobnosti, že nutně nemusí psát ten příběh. Jasně, může ale dělat na rozšiřujícím obsahu, nemyslím nutně jenom DLCčka, nebo na nějakých extra misích třeba dodatečných, kromě toho hlavního příběhu. Hele, může to být fakt jako cokoliv, takže bych úplně nepanikařil, ale jakože nějaká skvělá známka toho, kde ten vývoj je, ve smyslu pohledu hráčů, to znamená, kdy se ty hry dočkají, to taky určitě není. Ale zajímavý pro vás může být, a tím to ukončím, že nakonec do Sucker Punch letos, vlastně během E3 se to oznámilo, přijali Jordana Michala Lemose, což vám asi nemusím říkat, ale je to člověk, který napsal cca 1/3 Assassin's Creed Odyssey.
to je docela zajímavý, bych řekl. Měl konkrétně na starosti třeba linku se Sokratem nebo Alkibiadem, což jsou prostě docela rozsáhlý questy, co jsem pak i zjišťoval, nehrál jsem Sokrates, to, ale Sokrates jede je dlouhý. Jako napříč několika hodinama. Přesně. Takže potom se podepsal a je to teda člověk, který na svém Twitteru jednak teda krmí fanoušky fotkama toho, jak si zařizuje svůj byt, teďka novej, že jo? Přesně tak, protože prostě se přestěhoval, ale pochvaluje si prostě jakoukoliv vteřinu strávenou z týmu Sucker Punch a u této hry. A je to skutečně, a tím to už opravdu uzavřu, je to skutečně člověk, který tam byl přijatý na Ghost of Tsushima, protože jeli i nějaký spekulace, že to možná bylo pro nějaký jiný projekt. A tudíž, že by to znamenalo pak něco pozitivního. Tudíž, že je to v pohodě, to, ale ne, je tam opravdu v tom inzerátu přímo napsáno bylo, že hledají pro Ghost of Tsushima s nějakým zanícením prostě k japonské historii a zároveň i on sám na tom Twitteru říká, že prostě Ghost of Tsushima super projekt, dělám na tom. Jo. Takže uvidíme, co z toho bude. Ten úplně nejčernější scénář, který já vidím, je, že to vyjde o Vánocích 2020, skutečně někdy v době, kdy třeba bude uvedený nový PlayStation. A to by byla škoda, a že to opravdu bude cross-gen titul. Jako prodávalo dobře, nepochybně. I kdyby to třeba na tu PS5 nemělo vyjít, tak víme, co to dělá s hrama, prostě jako bylo Gran Turismo na PS3, že to prostě zapomeneš vůbec, lidi tomu nevěnují takovou pozornost. Prodeje jsou třeba dobrý. Ta hra jako vydělá, není to o tom, že by jako to nenasekalo ty miliony kopií, ale najednou to jako nemá ten sex appeal, a kde jaký launchový titul, který ve skutečnosti může být horší hrou, tak přitahuje větší pozornost. Takže to bych si fakt nepřál, ale současně musím jako podtrhnout ty tvý obavy nebo to, co jsi tady říkal v tom smyslu, že já jsem hodně nervózní, protože Death Stranding víme, jasný, dobrý, ale i u toho Last of Us se aspoň spekuluje. A i když se říkalo OK, tak asi to nebude letos, bude to začátek příštího roku, a tady prostě nejsou ani takový nějaký důvěryhodnější náznaky nad rámec toho, o čem si samozřejmě teda mluvil, jako jsou ty obchody, ale prostě chtěl bych něco hmatatelnějšího. Doufám, že se dočkáme spíš dříve než později. Pojďme na další téma. Teďka utečeme od PlayStationu k Microsoftu. Jednou z největších novinek a největších překvapení, která se objevila na konferenci Xboxu, byl nový horor od polského studia Bloober Team Blair Witch, adaptace podle toho populárního filmu, i když samozřejmě nejde o přímý přepis nějakého z těch filmů jako takových. Musím říct, že nás to tehdy se Zdeňkem hodně zaskočilo a že jsme byli zároveň i příjemně překvapení. Teďka, tak jako v případě těch předchozích her, samozřejmě zase se dovídáme nějaký zajímavý podrobnosti nad rámec toho, co padlo přímo během E3. Eurogamer udělá rozhovor se scénáristkou tohoto herního Blair Witche, kterou je Barbara Kciuk, polské příjmení. Barva Kciuk. A ptali se jí vlastně na to, odkud vývojáři čerpali inspiraci. No, a protože samozřejmě jako hororových her je spousta first person hororů, takových těch hororů, který koketují s těma walking simulátorama, je to prostě něco, co je na jednu stranu dneska hodně oblíbený, ale zase to má jako podobně početnou skupinu odpůrců, takže je z čeho vybírat. Oni říkali, že nebo ona říkala, že se samozřejmě koukali na další hry, který v nichž hlavní postava je uvězněná v lese, prochází se lesem a zároveň jsou to strašidelné hry. Každá takováhle hra, kterou oni si vybrali jako zdroj inspirace, je samozřejmě nějakým sem popohnala dál, ale ku podivu to nejsou tituly jako například Slenderman, který jim dodali jako největší jako inspiraci, nebo který pro ně znamená nějaký největší impuls, protože říká, že třeba konkrétně z toho Slendermana, ačkoliv by tam lidi mohli vidět řadu jako spojovníků, ano, jako nějaký mýtus a teď to prostředí, taky first person záležitost, že z takové hry je z druhé strany docela těžký brát si inspiraci, a proto sáhli po titulu, který by možná mohl leckoho překvapit, protože oni se inspirovali prací studia Camposanto, který stojí za hrou Firewatch, kterou vydali ještě předtím, než je koupili Valve. Ona sama samozřejmě zdůrazňuje, toto to není klasický horor, není to horor v pravém slova smyslu, ona to respektive hororem vůbec nenazývá, zatímco já bych řekl, že ano, možná to není horor, ale je to jako thriller, nebo je to svým způsobem strašidelná hra, ale říká, je to hra, která je situovaná do lesa nebo do přírody, to nám bylo blízký, a pohybuje se tam v osamocení. I když máš nějaký ten kontakt s někým přes tu vysílačku a to můžeš někoho vidět, nebo máš minimálně pocit, že někoho vidíš, tak seš tam prostě sám, izolovaný v tom světě, a to je něco, co by mělo být typický i pro ten jejich příběh. Navíc i ve Firewatchi je samozřejmě v pozadí nějaká záhada, takže ta debata o tom, jestli je Firewatch skutečně strašidelný a jestli je to strašidelná hra situovaná do dne nebo i do dne, nebo jestli je to jenom jako mírně znepokojivá hra, vlastně není tak důležitá. Podstatná je pro ně ta záhada a ta příroda. No a oni zkoumali například u toho Firewatche třeba i to, jakým způsobem nebo pomocí jakých mechanismů autoři rozvíjeli ten příběh. Jasně. Takže to není čistě jenom o tom podívat se, aha, takže ty mají zpracovanou takhle přírodu, funguje to tam takhle. Konec konců Firewatch je hra, která je, co se týče té grafiky, poměrně dost stylizovaná. Navíc ta inspirace mohla třeba se týkat i toho, a konec konců to je něco, o čem my jsme se soukromě teda bavili, jakým způsobem bude vlastně ten prostor v Blair Witch
pojatý, protože les tak to je území, který se obtížně jako uzavírá v tom smyslu, že musíš mít teda nějaký umělý překážky nebo přírodní překážky, jako nějaký rokle, stráz, voda, potok nebo nějaká hluboká řeka, aby tě vlastně nepustili někam vývojáři, kam nechtějí, nebo mimo vlastně tu tvoji vymezenou výseč. A i tohle jí mohlo zajímat na tom, jak to řeší Firewatch. Konec konců i o tom jsme se bavili, že to je vlastně hra, která je situovaná do přírody, tobě se na začátku zdá, že si můžeš vypravit téměř kamkoliv a pak zjistíš, že i ta jejich příroda se vlastně skládá z různých takových koridorů, které jsou omezený různýma přírodníma místama. No a kromě ní se na tohleto téma vyjadřoval ještě Maciej Głąb, což je vývojář, už nikoli scénárista, a ten zmínil co by zdroj inspirace i další hry, jako jsou třeba Silent Hilly obecně, anebo Outlast. Právě pokud jde o ten Outlast, tak samozřejmě je zajímalo, jak tu hratelnost ovlivní ta přítomnost kamery, nebo nějaký videokamery, kterou používají. No a z druhé strany samozřejmě připomíná, že nejenže Outlast je případem titulu, který tu videokameru využívá, ale že to dělají velmi dobře, pochopitelně, nebo že se na tom hodně svezli, ale z druhé strany, že se to v Outlastu nevzalo jen tak odnikud, že samozřejmě Outlast od kanadského studia Red Barrels se zase, co se té kamery týče, inspiroval na tom Blair Witchi. Jenom připomenu, že Blair Witch míří na PCčko a na Xbox One, není oznámený v tuhle chvíli, nebo prostě není oznámený na PlayStation nebo další platformy. Vyjít by měl 30. srpna a to je docela zajímavá schoda, protože ve stejný den, to znamená 30. srpna, vychází i první příspěvek do té Dark Pictures Anthology s podtitulem Man of Medan. Jo, jasně. Na to se taky dost těším. Na tohle se hodně těším taky, na ten Blair Witch. Musíme jenom tady našim divákům ještě jednou připomenout, že jsme teda jako vědomi si toho, že jsme na E3 pro informace, tak jsme několikrát klepali na dveře, které byly krásně vyvedený s nějakou tapetou právě Blair Witch a chtěli jsme se jako domoct nějakých informací, ale většinou v tom stánečku malým nikdo nebyl a myslím, že těch pár lidí a asi se tady jmenoval, kdo tam byl. Já myslím, že jsem slečnu zahlídnul. Protože tam prostě pobíhala nějaká slečna v tričku Blair Witch s visačkou a někdo se s ní bavil, nějaký novinář, tak to asi byla ona, tak prostě měli nějakou jinou práci a byli v tom E3 Koliseu a tak dále. Byla to docela škoda, protože na to bych se fakt podíval a doufám, že když to jsou Poláci, že budou na tom Gamescomu a že tam něco ukážou, protože to bude kousek před vydáním. Přesně tak. OK, dobrá, tak se přesuneme dál k další novince, přesuneme se k Avengers, protože na Games Industry proběhl rozhovor se šéfem studia Crystal Dynamics se Scottem Amosem a je to rozhovor, který vám samozřejmě doporučuji, protože to jsou fakt na zejména na Games Industry docela výživný kusy. Tenhle ten se týkal dvou takových stěžejních věcí. První z nich je opravdu nějaká inspirace nebo víceméně nějaká snaha připodobnit tu hru něčemu, co už v rámci superhrdinských nebo takovýchhlech akčních adventur vyšlo. A Amos tam pronesl samozřejmě při vzpomínání Spidermana a dalších takových věcí docela jako pěknou větu. On řekl doslova, půjčíme si cokoliv od těch nejlepších. Jo, takže celkem jako otevřeně řekl, jako, Pesky, že jako se jako koukají prostě na všechno možné, co by se jim hodilo. Ale co je zajímavější, tak je vlastně to, jakým způsobem ta hra bude těm hráčům prezentovaná po obsahové stránce. A on vlastně Amos řekl, že jejich hlavním záměrem je, aby si tu hru samozřejmě mohlo užít co nejširší spektrum hráčů. A mezi ně logicky počítají i ty, kteří prostě nemají rádi online prvky. Neříkal, že nemají připojenou konzoli k internetu nebo něco takového, ale prostě říká, že myslí i na lidi, kteří prostě si chtějí koupit placku, přijít domů, pustit jí a mít pak po dokončení nějaký plnohodnotný zážitek. Jasně. A tohle oni budou ochotní těm hráčům nabídnout. Druhým dechem ale dodává, že pro lidi, kteří se připojí online, tak že samozřejmě chystají to, co už víme, další postavy a další lokace, které by do té hry měly přibývat postupně a zdarma. A samozřejmě taky říká, že ty lidi, kteří vlastně se to rozhodnou hrát offline a dohrát tu hru prostě od začátku do konce, tak jak i ty výváři zamýšleli v tom základu, tak se připraví i třeba o tu možnost různě si vyzdobit ty svoje hrdiny. Protože Amos samozřejmě možná i jako v zájmu trochu prodat ty mikrotransakce v té hře, tak říká, že opravdu tam bude i záležet na tom, jak ty postavy budou vypadat a že moje Black Widow bude trochu jinačí než tvoje Black Widow a že to všechno bude samozřejmě na základě těch kosmetických věcí, který si budeš za skutečný peníze kupovat. Dodává ale, že prostě v té hře nebudou žádný lootboxy a žádná paywall, která by tě blokovala od nějakého obsahu v té hře ve smyslu právě těch lokací a zážitku. Mm-hmm. Takže pouze kosmetické věci a to je prostě ten jediný rozdíl. Ale říká, myslíme na všechny a kdokoliv je náš zákazník. OK, jsem zvědavý, co se z toho vyklube. Já nám teďka seznámím s takovým VR okýnkem. Mm-hmm. Mám tady tři projekty,
který nějakým způsobem s VR koketujou. Začneme Unrealem, což není úplně nejčerstvější titul, mluvím o té původní hře, která vyšla v roce 1998. A v Gold verzi existuje její port pro Unreal Engine 4, který funguje i ve VR, jmenuje se jednoduše Unreal VR, samozřejmě to není oficiální záležitost, ale na druhou stranu ta se taky nesnaží tu hru kopírovat nebo vykrádat od A do Z, není to úplně plnohodnotný VR, ale je to takový jako nástin toho, jak by takový původní Unreal se mohl hrát, kdyby byl k dispozici pro virtuální realitu. Tahle ta verze, nebo respektive tenhle ten počin, je teďka k dispozici i na headset Oculus Quest, to je nový, protože ten samotný titul Unreal VR existuje už nějakou dobu a jenom bych doplnil, že pokud náhodou nejste majiteli Oculus Quest, tak je k dispozici i pro Rift a HTC Vive. Mm-hmm. Ten další počin, ten se vlastně taky týká superhrdinů, tak trošku se oklikou vrátím k tvým Avengers, ale tentokrát budu mluvit výhradně o Spider-Manovi, protože Spider-Man, respektive ten nejnovější celovečerní film s podtitulem Far From Home, který pokud se nemýlím, už brzy bude vstupovat i do našich kin českých. Já dokonce myslím, že snad buď to tenhle čtvrtek, anebo už tam je od minulého čtvrtka, prostě je to jako tady. K nejnovějšímu prostě filmu se Spider-Manem připravili vývojáři ze studia Create VR speciální VR experience. Mm-hmm. Tato záležitost je k dispozici zdarma, je funkční na PCčku a dá se stáhnout na Steamu anebo na PlayStation Store, kde je k dispozici samozřejmě pro PlayStation VR. Pokud je o ty PCčkové platformy, myslím tím ty technologie, na který spolíhá, tak můžete mít Oculus Rift, HTC Vive, anebo to bude kompatibilní s Valve Index, s tímhletím novým headsetem. Jak jsem říkal, stojí zatím studio Create VR a ty už v minulosti udělali podobnou VR experience a já používám ten jako hnusný anglický terminus technicus z toho důvodu, že pro něj momentálně nemáme úplně vžitej nějaký jako přesný český ekvivalent, ale chci tím říct ano, no jako no, pro to slovo zní, ano, ale nevím, jestli jako dementně, si úplně lidi pod tím představí to, co jako v té anglické terminologii. Jde o to, že to není hra samozřejmě v pravém slova smyslu a oni mají s těma věcma ty autoři zkušenost, protože udělali něco podobného už pro Spider-Man Homecoming, pro ten předchozí díl s tím Tomem Hollandem a taky pro reboot Ghostbusters, který už byl v kině. Co je ovšem méně potěšující než ta informace, že je to k dispozici zadarmo a že už je to jako venku a každý si to může vyzkoušet, že ta věc je teda jako dost hnusná, ale jako dost hnusná. Mě to jako až zaskočilo a tím myslím jako hnusná na poměry VR, ne, že to není tak hezký jako hry bez VR nebo tradiční tituly, ale že i na poměry VR je to dost hnusný. A navíc ten svět, ve kterém se pohybuješ, je teda fakt jako mrtvej, prázdnej, není tam doprava, nejsou tam v podstatě žádný lidi. Tu a tam můžeš jako bojovat akorát s nějakýma jako robotickýma nepřátelema. Jako nevypadá to vážně moc dobře, nebo nedělá to úplně dobrou vizitku té technologie a myslím, že ani tomu filmu, ale jako já jsem samozřejmě nehrál, takže jako hodnotím jenom nějaký obrázky, videa nebo na základě tohohle toho nemám tu přímou zkušenost. Na druhé straně je tam něco, v čem má být tenhle ten novej počin inovativní a jako větší, že vůbec poprvé v rámci této jako minisérie od těch autorů, ty můžeš se pohybovat volně po tom Manhattanu, po tom New Yorku, to znamená, že můžeš jako se skutečně zhoupnout, vystřelit někam tu pavučinu, což v tom předchozím počinu to nešlo, tam si byl vlastně jako takový stacionárně umístěný, akorát si okolo sebe střílel a tak dál, ale zase na základě toho se dá říct, že ten předchozí počin o fous líp vypadal, protože samozřejmě nemusel vykreslat takovou vzdálenost, no a teďka, když má člověk v hlavě pořád a jako v živý paměti to, jak vypadal Spider-Man prostě na PS4, tak jakkoliv je to nespravedlivý srovnání, neférový srovnání, tak prostě ten pohyb po tom Manhattanu je tady jako hodně úsměvnej. Uzavřu povídání o Spider-Manovi tím, že jsou tam k dispozici 4 různé obleky, které se objevily v těch filmech nebo v těch komiksech. No a poslední počin, ten zase není hrou v pravém slova smyslu, je to technologický demo, který se jmenuje Aperture Handlab a je to tech demo, který bylo původně vyvinutý právě pro prezentaci toho headsetu Valve Index, o kterém už jsem tady mluvil, ale co je zajímavý, bude fungovat, respektive funguje i na headsetu HTC Vive. A zase tato záležitost je k dispozici zdarma. S tím Vivem se ovšem pojí jeden drobný nedostatek, že ty, když máš jenom Vive a nemáš ty nový ovladače, který k tomu indexu budou k dispozici, tak je ti to víceméně stejně na prd, protože hlavním účelem tohoto tech dema, ať už teďka toho existujícího nebo videa, který původně jeho možnosti prezentoval, je předvíst ty specifické ovládání, kde můžeš právě kontrolovat každý jednotlivý prst a na tom je ta hratelnost založená. To znamená, stejně, když by si to měl hrát s jiným ovladačem, tak to buď nepůjde, což říkali někteří, kteří to měli možnost vyzkoušet, nebo to nebude mít prostě fakticky žádný valný smysl. Konec konců není to hra v pravém slova smyslu, jak jsem říkal, je to velice krátký, skládá se to z několika testů a tu hru nevyvinulo studio Valve, stojí za ní Cloudhead Games, což jsou lidi, kteří s Valve už několik let spolupracují právě na bázi VR.
neznáme úplný podrobnosti, nebo nemá smysl do nich teďka zabředávat, ale je důležitý zdůraznit, že tohle v žádném případě nemá být ta dříve zmiňovaná nějaká vlajková... Plnohodnotná nějaká hra, jasně. Loď, že jo, ten titul, ten nějaký super počin VRovej od Valve, kterým chtějí ohromit svět. Konec konců o nové vývoji mají být snad až 3, se mluví. A tohle to není ono, tohle je prostě jenom nějaký tech demo, tak uvidíme, že nás samotný Valve pak překvapí. Pojďme k Cyberpunku. Když se bavíme o této hře, tak zmiňujeme samozřejmě Cyberpunk 2077 od vývojářů CD Projektu, zmiňujeme teďka Keanu Reevese, duben 2020, kdy ta hra vyjde, ale taky logicky jsme mluvili vždycky o té stolní hře Cyberpunk 2020, kterou má na starosti nebo na svědomí spíš Mike Pondsmith, designér těchto z těch stolních záležitostí. Teď k tomu nově budeme moci přidat ještě třetí Cyberpunk, ten se jmenuje Cyberpunk Red a jedná se o další stolní hru, určitou derivaci právě Cyberpunku 2020 a má jít o určitý prequel, nebo možná si to představuji jako most mezi tou původní deskovou nebo stolní záležitostí a tou videohrou. Na Cyberpunk Red taky pracuje Mike Pondsmith. Po E3 nebo během E3 pro lidi z Polygonu v rozhovoru, tak řekl, že měl teď poslední dobou plný ruce práce s tím, aby dokázal sešít oba ty světy do sebe, ty světy stolní i ty videohry, protože ačkoliv samozřejmě on sloužil jako zdroj informací, zdroj inspirace do nějaký míry i jako scénárista nebo pomocný scénárista, tak prostě jsou tam nějaký díry, který on chce ve svým vlastním zájmu a v zájmu pro ty fanoušky těchto z těch světů nějakým způsobem sešít. Ten vesmír se asi mohl trochu rozklížit, přesně. Ale konec konců to nemusí být jako vina vývojářů, to může být jasně. I pod jeho dohledem nebo jako ano. I z jeho popudu. Tak a spíš než jako že by něco se na základě událostí na jedné nebo na druhé straně měnilo, tak spíš pro účely videohry se třeba něco přidalo. Jo, typicky třeba ten problematický gang zvířata je jasně. Něco, co v té původní hře není. Ano. Takže on se prostě snažil takhle nějak udělat a výsledkem toho snažení právě má být Cyberpunk Red. Byla oznámena nějaká základní jumpstart edice nebo jumpstart kit, který by se měl začít prodávat 1. srpna letos za $30 v nějaký fyzický podobě. K dispozici ale bude i digitální, to znamená nějaký PDF-ko. V té fyzické podobě, v té maximální za těch $30 dostanete samozřejmě teda ten lorebook, to znamená tu knihu, kde jsou jednak pravidla, ale jednak právě to uvedení do toho děje, co to vlastně vůbec je Cyberpunk. Pak dostanete už předem připravených několik postav, protože ono to cílí na jako nováčky. Ta edice toho Cyberpunku 2020 pod tím označením Red má být jako taková trochu okleštěná. Jo? Neříká se, že by to mělo něco jako elementárního, ale že to nemá být úplně ta hardcore velká edice. Takže předem připravené postavy, zároveň připravené dobrodružství pro nový hráče, ne snad začátečníky, ale někoho, kdo to nikdy nehrál. Jasně. A dostanete tam samozřejmě i ty stylizované kostky, které potřebujete. To znamená, myslím, klasickou šestistěnku a pak myslím 9, 12, nevím, prostě. To působí jako něco, speciální. Co je zjevně zacíleného na ty budoucí hráče té videohry nebo počítačový hráče, který prostě neměli s tou předchozí inkarnací žádnou zkušenost a teď mají zájem jí nasát, ale zároveň jim je asi možný to trochu jako zpříjemnit ten vstup do toho světa. Přesně tak. No a celý tohle to vzniklo samozřejmě z tohohle důvodu, co ty se tady říkal, aby se do toho prostě mohli ponořit i lidi, kteří dosud vůbec nevěděli, že vůbec nějaký Cyberpunk 2020 existuje. A zároveň je to i taková odpověď na to, že logicky po představení Cyberpunku 2077, zejména po loňský E3, tak právě vstoupil strašně zájem o tu původní stolní hru. Přirozeně. A zástupci toho vydavatelství, který to vydává, to znamená R. Tal Sorian Games, tak řekli znovu Polygonu, že jim došly všechny zásoby toho Cyberpunku 2020. Loni po E3 prej vzrostl zájem o tu hru, o tu stolní hru o 400%. To je super. Letos to prej nebylo tak jako velký, tak markantní, ale že se jako nezastavil pravidelný zájem o tu hru. Jo, a furt to nespadlo na ty předchozí čísla. Přesně tak. Takže furt to někdo kupuje a právě tohle prej stačilo k tomu, že teď v tuhle chvíli neexistují žádný zásoby fyzických těch verzí, ačkoliv před letošní E3 prej jako se snažili, aby jako ty sklady doplnili a prostě měli to k dispozici. Takže teď, pokud byste chtěli si koupit teď v tuhle chvíli Cyberpunk 2020, tak pouze jako PDFko, pouze jako nějakou tu digitální verzi. A to je bomba, ale je to fajn, protože navíc to není žádná zapomenutá značka, něco, co by se do té doby neprodávalo vůbec. Věřím, že ty prodeje, ty průběžný i před tou mání v souvislosti s tou videohrou musely být velmi slušný na takhle jako
letitej titul. Souhlasím, souhlasím. On je vlastně z poloviny 80. let, tuším. Druhá půlka, myslím. Tak, myslím 86, že to vyšlo, ale nejsem si úplně jistý, možná 82. Prostě polovina 80. let. No a pokud by vás nezajímalo hrát stolní hry, nemáte na to kámoše, nebo prostě vás to nebaví, tak ještě jedna věc pro vás, protože si můžete stáhnout zdarma PS4-kový téma Cyberpunku 2077, to znamená, abyste si upravili vzhled toho hlavního menu konzole PlayStation 4 právě do podoby této videohry. Je to, jak už říkám, zdarma. Má to nějaký svůj podtitul Mercenary of the Dark Future, to znamená nějaký žoldák temné budoucnosti. Je tam samozřejmě ten box art, to znamená to žlutý pozadí s tím hlavním hrdinou, nebo s hlavním hrdinou tak, jak ho vidějí lidi z CD Projektu. A jsou tam stylizované ikonky pro ty jednotlivé prvky, ale já teda musím říct, že mi to přijde odfláklý a úplně nevyužitý. Mně se to docela nebylo. Ale já těm obecně těm tématům moc nefandím, jakože nepoužívám. Já mám furt to defaultní jako od začátku, jenom si je většinou prohlídnu. A většina se mi jich nelíbí vůbec, tudíž si mám pocit, že můžu být jako překvapený jenom příjemně. A tady mi přišlo jakože. Asi si to stejně nestáhnu, ale mně to nepřišlo hrozný. Mně to přišlo prostě divný, zejména kvůli zvukům, který tam jsou, který mi prostě přišly jako lajdácký, jo, takový jak z nějaký banky, nějakých sci-fi zvuků nebo něco takového. Jo, očekával bych, já nevím, prostě klapání mechanický klávesnice nebo nějaký takovýhle ty jako retro future věci a je to prostě nějaký pípání a to, no, nevím, prostě fakt se mi to moc nelíbí, ani ty ikonky mi nepřišly nějak teda jako super. Kdyby to zpracovali v podobě toho interfejsu té hry, který jsme sledovali v té ukázce, byl bych asi spokojený. Ale rozumím těm limitům, že teda jako ne v tom, nebo že v tom menu nejde dělat úplně všechno možné, ale koukněte na to, pokud vás to zajímá. Ta pěkná verze bude pak třeba za peníze nebo přibalená k nějaký speciální edici. Já tu mám po VR okýnku hororový okýnko. Bavit se budeme o hrách Silver Chains, Visage a Close to the Sun. To všechno jsou first person horory, které připomínají právě ty walking simulátory nebo vychází i z nich a zároveň jsou to všechno tituly, které pohání technologie Unreal Engine 4 a ještě musím zdůraznit, že mluvit v rámci jednoho novinkového bloku o třech hrách je docela náročný, takže to nebude klasický vyčerpávající popis každý ty jednotlivý hry. Notabene, když Close to the Sun už vyšel, my jsme ho recenzovali a budeme se bavit jenom o jedné další nové verzi. Jasně, Switch, v pohodě, propálil. Konec, je to zkažený, nemá smysl pokračovat. A i ten Close to the Sun, ale i ty dva zbývající tituly, to znamená ten Silver Chains i Visage, jsme pokrývali v rámci takového toho našeho tématu, který bylo k dispozici videem i textem o nejočekávanějších hororech. Takže pokud by někdo chtěl tu jako hardcore omáčku, tak ji najde. Teďka k těm jednotlivým titulům. Silver Chains od studia Cracked Heads Games vyjde 7. srpna, k dispozici je nový video, jak jsem říkal, je to first person hororová záležitost, která nás vezme do starého opuštěného sídla na počátku 20. století, který má být vyvedený v takový klasický viktoriánský architektuře, takže nikoho asi nepřekvapí, že kromě stálice v podobě PT se tady výváři inspirovali konkrétně Layers of Fear. Jasně. Čekají nás zase takový to bububu a nějaký překvapovačky právě v tomhletom místě. To sídle samozřejmě nějaký prokletý, ty se tam vrátíš, máš zjistit, co se tam stalo. Když jsem řekl vrátíš, tak tenhle ten termín se nepoužil náhodou, protože i ty, když máš ta tvoje postava, ten hlavní hrdina, nějakou jako ztrátu paměti nebo amnézie, tak vlastně jako zjistíš, že s tím sídlem máš něco společného a tak dále a půjde o nějaké odhalování minulosti. Ale jakkoliv jsou stejný a jakkoliv by něco podobně mě šlo prohlásit o většině podobných titulů. Tyhle ty já nevypichu jenom tak, aby jsme to něčím zaplácli, jasně, ale protože Silver Chains i Visage, o kterém se budeme bavit za maličkou chvilku, vypadají opravdu dobře. A tím myslím, že vypadají opravdu dobře ve smyslu toho strašení, nějakého toho potenciálu a i toho té grafiky. Jasně, protože technické zpracování těchto her opravdu převyšuje tu průměrnou konkurenci. Pokud jde o Visage, tak tam 3. července už vychází druhá část, protože tahle ta hra je k dispozici v Early Accessu a když říkám druhá část, tak tím nemyslím druhý díl, ale nějaký druhý balíček, který ti prodlouží tu hratelnost o 4 až 6 hodin. Má to být to poslední, co do hry autoři přidají, nebo co bude k dispozici v hratelné verzi v rámci Early Accessu, pak už bude následovat ten plnohodnotný release. Za touhletou hrou stojí kanadský tým, který se jmenuje Set Square Studio. Zase je to first person záležitost, prošla úspěšně Kickstarterem, vypadá myslím ještě líp než ten Silver Chains, neříkám, že to bude lepší hra, ale jasně. Po technologické stránce tato hra vypadá opravdu velice zdařile. Na Kickstarteru měli úspěch, jsou právě v tom Early Accessu, Unreal Engine taky. Tady budeme zkoumat pro změnu rozsáhlé sídlo se strašidelnou historií, ale není to na počátku 20. století, ta hra situovaná, ale do 80. let. V tom sídle za nějakých záhadných okolností pozoruhodným způsobem umírali nájemníci tohoto toho domu. Byly to sebevraždy, vraždy, nehody, nevyjasněné úmrtí a ty tam budeš prožívat vzpomínky těch bývalých nájemníků, co by ten hlavní hrdina. To znamená, že možná budeme tak trochu taky cestovat v čase, protože se budeme ocitat nejen v té přítomnosti toho hlavního hrdinu v těch 80. letech, ale
možná budeme konfrontovaní s těma zážitkama těch předchozích obyvatel toho domu. Na té hře se pracuje už od ledna 2015 a spousta lidí měla za podobný projekt jako Ellison Road, jehož vydání je stále v nekonečnu a v nedohlednu a myslím, že se ho asi nikdy nedočkáme, tak autorům Visáž se to očividně jako podaří dotlačit do finále. No a jak jsme tady už práskli na samém začátku, Cloistered Sun je tím třetím hororem, o nímž se budeme bavit, tam se vývojáři z italského studia Storm in a Teacup pochlubili, že kromě PS4 a Xboxové verze, která je na cestě, to víme už nějakou dobu, PCčko vyšlo, ty konzolové verze měly dorazit dodatečně, takže společně s těma těma PlayStationovými a Xboxovými se můžou i hráči na Switchi těšit na tenhle ten port, měli by teda dorazit ty konzolové verze společně. Stane se tak ještě v průběhu letošního roku, přesnější termín neznáme, ani kvartál, no tož pak měsíc, no tož pak konkrétní datum. K dispozici je první trailer, který z větší části využívá ty CGI záběry nebo ty nakašírované záběry, které už známe. Z menší části se tam objevují in-game záběry z té switchové verze. Trochu mi vadí, když chápu, že chtěli zdůraznit to, že to je ta verze ze switche, že to není full screen, že tam je zase ten jako fotka dobrá, switche, ve kterém běží to video. Takže ty ho vlastně nemáš jako v tom full HD nebo v tom plném rozlišení, ale budíš jim to odpuštěno. Na to, že jde o nezávislou produkci, o menší titul, který měl sám o sobě své problémy, si myslím, že by ten port nemusel být jako zvládnutý špatně. Samozřejmě ta degradace té grafiky je tam zcela jako zjevná a pochopitelná, ale na poměry Switche by to mohlo vypadat dost pěkně. Koneckonců víme i z Hellblade a dalších titulů na Unreal Engineu, že zrovna jako s tím Unrealem, když si s tím výváři jako pohrajou, tak s tím, že si Switch nebo hry na Switchi poradí jako velmi pěkně a že můžou vypadat nad očekávání dobře. Tak doufám, že to bude i tenhle případ. Tak od nezávislých her pojďme zase do těch nejvyšších pater, který teda ale samozřejmě nemusí znamenat ty nejlepší patra. Bavíme se o Gears 5. Obrovitánský rozhovor s Rodem Fergusonem se objevil na IGN, zase podobně jako v případě povídání o Avengers. Doporučuji tenhle rozhovor. Točí se kolem mnoha témat, já jsem vybral pouze tři z nich, který nám přišli s Jirkou dost zajímavý. První věc je inspirace, podobně právě třeba jako u těch Avengers. Tady ale to Rod Ferguson, tedy šéf studia Coalition, rozebíral trochu podrobněji. A vlastně řekl, že trochu překvapivě je jednou z velkých inspirací pro nejenom ten aktuální, ale i ten předchozí díl, film Mad Max Fury Road, tedy ten poslední Mad Max, kde jsme vlastně sledovali ten příběh jako šílenýho Maxe, ale v zásadě, a to je právě to, co Ferguson říká, on to vlastně jako nebyl příběh šílenýho Maxe, on to byl příběh té Furiozy, kterou hraje ta Charlize Theron, taková ta, jak má půl hlavy v oleji, a vlastně říkal, že takhle vypadal i předchozí Gears of War, že vlastně my jsme sledovali sice příběh Kate Diaz, ale hráli jsme za J.D.O. Phoenixe. A teďka se právě rozhodli, že jako ta inspirace sice byla perfektní a fungovalo to a vlastně bylo jako dobrý, že jsme mohli i trochu nezávisle s odstupem právě sledovat, co se tý Kate děje. Tak teď se prostě rozhodli pro ten pátý díl, že teda ty perspektivy přehodí a to je ten důvod, proč budeme za Kate Diaz hrát, že se to samozřejmě hodí i vzhledem k tomu, že už ten příběh je nějakým způsobem načatej. A teďka je právě dobrý to jako sledovat jejím pohledem, aby jsme jako pocítili všechny ty emoce, které se v ní sváří, vzhledem k tomu, že prostě ona neví, jako jestli teda jako je člověk nebo není člověk, jestli jako patří těm lokastům, jestli to v ní je nebo není. Takže právě to je ten důvod. Ale jako jak říkám, pro mě to bylo trochu možná i překvapivý, že právě Mad Max Fury Road posloužil jako inspirace. A musel jsem si to vlastně tak jako zpětně uvědomit, že to tak vlastně bylo. On říká, že vlastně J.D. Phoenix a nebo šílený Max v tom filmu, že fungují jako určitý iniciátoři a vypravěči. Prostě příběhu úplně někoho jiného. Takže jo, jsou takový katalyzátor tak, nebo něco. Přesně tak. Když jsme u těch filmů, tak Rod Ferguson dal znova na přetřes to téma kolem filmové adaptace, ano. O který se mluví přes 10 let, 12 let minimálně. Jasně. A tak trochu upravil nějaký takový jako nejasnosti, které se kolem toho točily, který jste tady zmiňoval, tak tam padaly takový ty řeči, jako že ten film má být jako sám o sobě a že jako stojí hra samostatně a film zvlášť a tak dále. V zásadě. A on říkal, jo, tak to prostě je, ačkoliv to má být film Gears of War nebo Gears, tak prostě nevychází z kánonu, který načrtli ty hry a to, co se stane v tom filmu, tak nutně nemusí popírat nebo souhlasit s tím, co bylo ve hrách a opak, prostě využívají stejný svět. Zároveň taky řekl, že tím neodmítá, že by se tam neměly jako objevit postavy, které v těch hrách byly a které formují tu značku. To taky říká, když není konkrétní. Tak máme prostě být jako připravený na to, že prostě ten film, pokud někdy vznikne, tak bude jako podstou té sérii, ale určitě prostě nebude kopírovat děj dopodrobna, tak jak jsme byli zvyklí. Taky se tam jako docela trochu vyjasňuje možná to kolem Davea Bautisty, který chce hrát Marcuse Fénixe. Viděli jsme Davea Bautistu jako Draxe v Strážcích galaxie.
Ferguson říká, že to bylo perfektní, že mu se taky jako líbí a vlastně by to dávalo smysl, ale bohužel já, říká Ferguson, nemám v moci ten casting, takže to mě nepřísluší, čili se uvidí. Zároveň tam taky malinko se tam vyjasňuje ten scénář, který má mít F. Scott Fraser na starosti, ale v listopadu byl přijatý pouze jako člověk, který má udělat nějaký návrh toho scénáře, takže ani to není úplně jistý. No a co není jistý, tak je pořád obsazení toho postu režiséra. Tam Rod Ferguson neřekl nic, možná to ani sám neví. A jediné, co se teda řešilo pár let dozadu, že by o to měl zájem Tony Scott, režisér filmu jako Top Gun nebo třeba Poslední skál, Krvavý příliv a tak dál, ale ten už to bohužel nenatočí vzhledem k tomu, že už není mezi námi. No a to úplně poslední téma, který se rozebírá v tom vzpomínaném velkém rozhovoru na IGN, tak se týká toho, jestli Gears 5 nebo nějaký další Gears, jestli jako vyjdou na nový Xbox a jak to bude a ten cross-gen a prostě co tam přinesou lepšího na tom novém Xboxu, tak Rod Ferguson řekl jenom jako dost, o tom teď prostě nemá se smysl vůbec bavit. Nový Xbox tady není, teď na to není ten správný čas, takže zatím žádný detaily pro vás nemáme, ale na druhou stranu tam jako pomrknul v tom rozhovoru a řekl, no ale zase na druhou stranu, tak víte, co znamená slovo first party, ne? Tak asi si umíte představit, co to asi znamená. No a dál to nechal. Ježiš, já bych byl tak rád, aby se to jako ještě nějaký čas neřešilo, tyhle ty spekulace o tom, která hra bude cross-generační a která bude o co lepší na těch nových konzolích. Ne, že bych to pak nechtěl hrát, ale prostě jako momentálně se chci soustředit na to, co je, než na to, co bude. A já myslím, že i to chtějí lidi z Microsoftu. Prostě chtějí logicky ještě stále prodávat až do poslední chvíle aktuální Xbox. Tu hru chtějí prostě prodat, až vyjde, to znamená pro aktuální Xbox a rozhodně nechtějí tady jako říkat a básnit, že jo, jak skvělý to bude na novém Xboxu a tu hru si nekupujte, kupte si ji až pak, to není v jejich zájmu a logicky to není ani v zájmu samozřejmě Roda Fergusona, takže to je ten důvod, proč o tom nemluví. Poslední Hitman se nám docela líbil, proto jsme se rozhodli jednu z novinek věnovat i novému obsahu pro nejnovějšího Hitmana, který samozřejmě sice už není tou epizodickou záležitostí nebo záležitostí vydávanou na pokračování, tak jako ten předchozí počin, ale pořád si výváři z dánského studia IO Interactive chtějí uchovat takový ten přístup k tomu rozšiřujícímu obsahu v tom smyslu, že Hitmana Agenta 47 budou neustále na ploše několika měsíců a kdo ví, třeba i několika let zásobovat novým obsahem, který v jejich podání má být něčím víc než nějakýma standardníma rozšířeníma, standardníma DLCčkama. Je tu k dispozici nová mise, ta se jmenuje The Bank a jak už název napovídá, vezme nás do banky, do nějakého peněžního ústavu, ale co je zajímavější, vezme nás do New Yorku. Aha. Ta mapa má být menší a je už k dispozici, protože tohleto rozšíření vyšlo 25. června, to znamená z našeho pohledu včera a přináší novou lokaci a ta se jmenuje, nebo ta banka má plný název Milton Fitzpatrick Investment Bank in New York. Tak to je. Naším úkolem je jednak tam udělat nějaký čachry s těma jako finančníma záležitostma a takovýhlema, ale hlavně budeš muset zase někoho odstranit z cesty a tvým nepřítelem v tomto případě, nebo respektive tvým cílem, bude ředitelka tohohle toho finančního ústavu. Kromě toho místa a této zmíněné mise, samozřejmě se s tím novým obsahem pojí i nějaký nový kontrakty, nový výzvy, nový věci a převleky a vybavení, které se samozřejmě budou nacházet v té mise, ale můžou se posléze promítnout i zpětně do nějakých jiných částí této hry. A co je důležitá informace, samozřejmě tohleto rozšíření je k dispozici všem, kteří mají nějakou formu season passu. Nemá smysl teďka zabíjat do těch edice, podrobností, kteří prostě ví, že mají nárok na nějaký rozšiřující obsah zdarma. Zatím ale nelze koupit samostatně. Uvidíme, zda a kdy se na tom něco změní. Exkluzivní pro ty lidi. Já když jsem to hledal, tak se mi v tu chvíli ani nepodařilo najít nebo získat, neříkám, že nebyla, nebo jestli se to časem nevyvinulo informaci stran toho, kdyby to třeba mělo být k dispozici samostatně prodejný, ale nemyslím si, že by to zůstalo exkluzivní navždy, myslím si, že se to dodatečně samozřejmě objeví i k single nákupu. A pokud to říkám správně, tak tohle to všechno pořád souhlasí s tou roadmapou, kterou někdy, já nevím, před E3, tak lidi z IO vydávali. Jo, to by mělo být konec konců tady pořád nejsme tak dávno od vydání i té plné hry. Přesně tak. Teďka pojďme zase k retru, ke Commodore 64. Možná jste zaznamenali, pokud jste fanoušci tohle z toho, a můžu říct nejslavnějšího počítače, nebo z jednoho z nejslavnějších počítačů, bych řekl, té svídané éry, tak jste se zaznamenali, že loni po docela takových dlouhých peripetích vyšla miniverze Commodore 64, která byla opravdu jako malinká, neměla funkční klávesnici, nabízela 64 her, výstup na HDMIčko, prostě taková jako mini retro konzole, když v tomhle případě teda počítač. Možná už se k nám dobývá někde z těch 80. konečně. No a teď, pokud jste fanoušci, tak teď zbystřete, protože se konečně chystá vydání
té plnohodnotné verze, vlastně jako Commodore 64, jenom s drobnýma úpravama, které samozřejmě jsou důležitý, protože už se nepohybujeme na ploše CRT monitorů samozřejmě a tak dále, máme nějaký USBčka a tak dále. Stejně jako v případě té mini verze, i tuhletu vlastně plnohodnotnou verzi Commodore 64 přivedou na svět lidi ze společnosti Retro Games a nejedná se o nějaký nový oznámení, ačkoliv pro spoustu lidí možná ano, protože oni o tom už mluví, dejme tomu 3 roky, kdy spouštěli Indiegogo kampaň na nejenom mini C64, ale i na handheldovou C64 a právě na tuhle velkou. Ale dlouhý roky vlastně oni skoro jako nemluvili o téhle regulérní verzi Commodore 64 a fanoušci se mohli cítit být takový jako na vážkách, jestli vůbec k tomu dojde, jestli nejsou nějaký problémy. A oni na konci loňského roku říkali, že je to všechno v pořádku a že právě Commodore 64 letos vyjde. No a včera nebo předevčírem oznámili, že se tak stane už 5. prosince letošního roku. Commodore 64 bude stát 3000 korun v přepočtu, nějakých 120 euro by to mělo být cca. Teďka nejlíp byste se mohli pořídit asi z německého Amazonu. Bude dostupný v Evropě, ta distribuce pro Evropu je zajištěná. No a dostanete nejenom ten samotný počítač s funkční klávesnicí, s tím designem takových těch ještě nálepek, že, který byly nejenom na té horní straně, ale i na té boční straně těch čudlíků. Dostanete možnost zapnout si ten Commodore do 3 režimů. Jeden z nich je ten herní, takový ten jako jenom, že máš nabídku her, který si tam můžeš zahrát, ale pak normálně to nabootuješ do klasického rozhraní C64, do toho basicu, anebo do toho vylepšeného VIC-u 20. Takže si můžeš opravdu jako ten Commodore pustit a dělat na tom cokoliv tě napadne. Jediný teda rozdíl je v tom, že ty data do toho budeš dostávat USBčkem přes nějakou flešku. Jo? Takže je to možná i trochu pohodlnější z dnešního pohledu. Co se týče výstupu, tak lidi z Retro Games říkají, že jako pořád uvažují nad tím, že by tam mohli přidat výstup na právě standardní CRT monitory, takže nějaký VGA výstup nebo něco takového, ale jakože pořád jako nevědějí, rozhodně to bude mít HDMIčko, kterým to dostaneš v 720p, ať už při 50 Hz pro Evropu nebo 60 Hz pro americký systémy ven a budeš moct to prostě sledovat na jakýmkoliv standardním monitoru, který prostě doma máš nebo na televizi, ale co je prostě důležité, ještě jednou podotýkám, je to prostě plnohodnotný Commodore 64, takže se budete moci vrátit. Vy, kdo jste to zažili do dob dávno minulých a třeba vytvářet nějaký vlastní hry nebo něco takového. Zdeněk tady mluvil o filmové adaptaci Gearsů. Já tu mám další film podle videohry, a sice podle Detention, což je hororový titul od tajvanského studia Red Candle Games, který vešel ve známost ani ne tak díky Detention, jako spíš díky hororu Devotion, který vyšel, všechny strašně zaujal. Následně byl stažený z prodeje kvůli té kontroverzi a nějakým urážkám nebo nevhodným komentářům na adresu čínského prezidenta. A stále platí mimochodem, že Devotion ani v tuhle chvíli v době natáčení těchto novinek není k dispozici. Tak když jsem vlastně chtěl začít tu novinku povídáním o tom, že ty si mluvil o Gearsech, který možná jsou ještě daleko a bůh ví, jestli jich dočkáme. Tenhle ten film, toho bychom se měli dočkat s úplnou jistotou, ale pokud jde o studio Red Candle Games, tak ono člověk by si vždycky měl nechat nějakou malou rezervu v záloze, kdyby to přece jenom nevyšlo. Ale ten film vypadá vážně moc zajímavě a doufám, že se ho dočkáme i my tady v Evropě, že to není záležitost, která zůstane v Ázii. Protože premiéru bude mít už v září, takže je to věc, která jako je na spadnutí. Není to něco, co by se teprve mělo někdy vzdálený budoucnosti realizovat. Premiéra samozřejmě v tom září bude na Tchaj-wanu a režie se ujal filmař John Hsu. Nebudu předstírat, že znám jeho práci, ale on hrál tu původní hru a z toho, jak o ní mluví, to vypadá, že ji hrál ještě, nebo to působí zcela jistě, že ji hrál ještě předtím, než se k tomu projektu dostal. Tedy ne tak, že by jako prostě ho někdo oslovil, následně si tu hru zahrál a pak říkal, jak je super. A na ní ta hra údajně udělala výborný dojem a když si ji dokončil, tak si vlastně říkal, že je to super příběh a že by z jeho pomocí chtěl oslovit nějaký další publikum, další lidi, to, co si vlastně my říkáme, co by hráči velmi často, a že by ji chtěl představit pochopitelně k těm, kteří žádný videohry nehrají. Ten film má být extrémně věrný předloze, snaží se jí jako, nebo má se jí snažit maximálně držet, i když samozřejmě jsou tu nějaké oblasti, v nichž chtějí filmaři rozvinout tu původní látku, což se týká například emocí. Pokud jde o žánrový zasazení, tak kromě toho, že se tady potýkáme s nějakou hororovou tématikou, tak se má jednat o psychologický thriller. A co je velice zajímavý, je k dispozici už trailer. A musím říct, že ten trailer opravdu tu hru připomíná. A já vím, že jako když se podíváš na trailer prostě z filmové adaptace Silentu, a si jako řekl, no, Silent je mlhá městečko, nějaká potvora. A tohle, ten trailer,
vypadá spíš jako když občas fanoušci nějaký videohry dělají jakoby ten falešný trailer na nějakou filmovou adaptaci, nebo když dělá nějakou jako hraný klípek, který by mohl být nějakým fanouškovským filmečkem, protože on se snaží jako zachytit rekvizity, reálie, estetiku, ale v některých momentech i perspektivu detenčnu, že bude first person. Což no to byla právě jako z boku viděná záležitost, že to bylo ještě vlastně, to dvourozměrný, jasně, že takže o to jako zvláštnější to je, nebo tak, o to obdivodnější, jasně. Takže musím říct, že ten trailer na mě udělal docela dobrý dojem a mám pocit, i vzhledem k tomu, jaký logo tam objeví, nějaký distribuce, jako třeba Warner Bros., že bychom se ho mohli, pokud bude kvalitní, dočkat i my na západě a bylo by to jako fakt jako pěkný, úsměvný a zároveň hezkým paradoxem, kdyby tím dalším nebo prvním skutečně třeba zdařilým filmem podle videohry, nebo nějakým slušným filmem podle videohry, byl počin, od kterého to nikdo nečeká. Že by to nebylo na základě prostě nějaký super značky, jako jsou třeba Gears, Hitman, prostě Splinter Cell a tak dál. Ale kdyby to byl relativně nenápadný detention, který možná v sobě pro to filmový plátno nakonec může ukrývat větší potenciál. Jsou novinky, které je možná lepší ukázat, než o nich mluvit, takže si pusme video. Sledujete modifikaci pro Minecraft. Ano, opravdu pro Minecraft. Tahle ta modifikace se jmenuje Stratum 2K Texture Pack and Ray Tracing Shaders. Má trochu dlouhý název, ale říkáme mu Stratum. Za propagaci tohohle z toho modu můžete poděkovat youtuberovi, který si říká Hodilton, který nahrál právě video z nějaký early verze tohohle z toho, týhle z té modifikace. A jak sami teda vidíte, tak upravuje textury k nepoznání, upravuje je do realistického stvárnění, ačkoliv samozřejmě tam pořád jsou nějaký detaily, které jsou vidět, jakože třeba nějaká tráva, přesně, že to jsou takové jako skřížená textura. Ale prostě ta textura vypadá velice hezky, velice dobře je to vidět třeba na blocích stromů, respektive jejich kmenů, dřeva obecně, to vypadá realisticky. Ty kamenné zítky, koneckonců i ta hlína nevypadá přesně špatně, tak. Listí, to je vymakaný. Fakt to vypadá opravdu dobře, samozřejmě to pořád zachovává tu geometrii těch kostek, to je jako logický, pořád je to Minecraft, nicméně, abych to nějak jako uvedl aspoň technicistně, tak využívá tenhle ten mod normálový a spekulární mapy, využívá nejmodernější shadery, který prostě najdeš v těch pokročilejších hrách a vzhledem k tomu, že teda to funguje i s ray tracingem, tak to vypadá fakt jako perfektně, jako fenomenálně, vypadá to opravdu dobře, vypadá to jako úplně jináčí hra a i vy si to můžete vyzkoušet, ale co se už jako moc nezmiňuje, tak je ten fakt, že ten mod je, až na takovou drobnou výjimku, zcela zdarma, je zcela za peníze, přesně ten opak a můžete zaplatit a ne málo, bych řekl. Nicméně, zdarma máte možnost si to vyzkoušet na oficiálních stránkách tohohle z toho modu s texturama, které jsou ale v rozlišení pouze 128x128. Jo, takže to jakoby nasaješ, ale jako zároveň nedostane skoro nic. Rozhodně ne. A není tam právě ta podpora ray tracingu a celý to vypadá trochu jako hezký texture pack. Jo? Jako rozhodně nic revolučního. Ale pokud byste chtěli ty textury ve vyšším rozlišení 256x256, zaplatíte $5. Za 512x512 už nikoli v 10, ale $15. Takže trojnásobně. A pokud byste chtěli tier 3, a opravdu se dostat, až pokud máte nějaký opravdu výkonný počítač na rozlišení 2048x2048 a se všema těma efektama, tak zaplatíte pěkných $25. Nevím, jestli to za to stojí, protože teď v tuhle chvíli je ten mod jakoby v early accessu a pořád tam nefungují některé věci, pořád ty autoři té modifikace říkají, že se může stávat, že se budou propadat framey a že prostě tam nebude fungovat voda a takovéhle věci, tak nevím, jestli to za to stojí, ale jako takový benchmark toho, co se dá s Minecraftem udělat, si myslím, že to je opravdu dobrý a minimálně na pokoukání je to fakt jako úctyhodný, jak takováhle bloky hra může vypadat s jinýma texturama. Světe div se, jdeme na poslední novinku. Proč nebylo Fable 4 na E3? To se vás neptám, já chápu, že vy naopak odpověď čekáte od nás, tak se do tohoto problému trochu ponoříme. Musíme zazpomínat na tu tiskovku Microsoftu a tiskovku Xboxu na E3. V rámci níž tato společnost redmondský gigant představil 6 desítek her, což bylo prostě rekordní množství. Z nich 11 byly světové premiéry a rekordních 14 bylo first party tituly. Samotný Phil Spencer to posléze komentoval, takže to samozřejmě v minulých letech vůbec v jejich případě nebylo samozřejmost, aby takové množství a takový procentuální část těch prezentovaných her tvořily jejich vlastní tituly. Mně to jako připadá, jak vždycky, když hráš nějakou strategii a chybí ti kameny, tak postavíš 4 prostě nějaký jako doly na šutry a během chvilky pak máš strašně moc kamenů a nevíš, co s tím máš dělat. A to je to mi skoro přijde, jako vy nemáte vůbec žádný first party hry, podívejte se na Sony a najednou... Hele, trochu to s tím vlastně souvisí, protože najednou toho kamení, respektive těch exkluzivních a first party titulů měli tolik, že si mohli vybírat, který představí a který ne, který budou ukazovat, který ne a rozhodli se prostě jít cestou nějaký strategii.
strategie a ta strategie by se jednoduše řečeno dala popsat tak, že oni se rozhodli mluvit, prezentovat a dávat v ideálním případě novinářům a návštěvníkům vyzkoušet tituly, k jejichž vydání se blíží, který má nejčastěji stanovený datum vydání, který jsou v hratelné verzi, který vyjdou buď letos nebo nejdál příští rok a za ně byl ochotný Phil Spencer, tak říkajíc, dát ruku do ohně, yes. A který už by neměli postihnout žádný dramatický proměny. Pochopitelně to souvisí teda s těma akvizicema těch studií, na který ty si narážel, a jenom připomenu, že letos k ním přibyli třeba Double Fine Productions, a i když spousta těch spekulací se nepotvrdila, třeba ohledně Asobo nebo Reliku, který pak spadá pod Segu, tak i po E3 se mimochodem objevily pořád zkazky, že ačkoliv to neklaplo na tu E3, že ty obchody nebyly uzavřený, že to neznamená, že Microsoft nekrouží, že prej krouží, že vyjednává, že to není jenom nějaká jako hypotetická, možná bych něco koupil, ale že vyjednává jako, že v tuhle chvíli a že to jenom nestihli uzavřít do té E3 a že k tomu oznámení může přijít kdykoliv, jo, jako přesně. Na Gamescomu nebo někdy v průběhu, že prej tady jsou ještě studia, o který mají zájem. No a to je právě věc, která trápila některý fanoušky, protože řekli, OK, předvedli jste spoustu her, ale co Studio The Initiative, že jo, proč jsme neviděli něco od nich, nebo proč jsme neviděli novou Forza Motorsport od Turn 10 nebo něco jiného od Turn 10 a jak to, že Playground Games, který taky teďka spadají do portfolia těch Xbox Studios prezentovali v uvozovkách jenom tu LEGO expanzi Forzy, jak to, že nám ten druhý tým nepředvedl právě třeba to Fable 4. Navíc je nutný říct, že Fable v tom samozřejmě není samo, že další takovouhle absencí bylo Age of Empires 4, bylo tam jenom to vylepšený Age of Empires 2. O Fable 4 se spekuluje od ledna 2018, nikoli 19, ale 2018, teďka těsně před E3, ty spekulace natolik zesílily a těch informací jako neoficiálních teklo tolik, že všichni to považovali za samozřejmou věc, ale stejně jako na té loňský, tak ani na té letošní E3 se samozřejmě o tom nemluvilo, navzdory teda tomu, že to všichni považují za hotovou věc, že Playground Games, respektive nějaký jejich jiný tým na tomhle tom počinu dělá. A víc světla do toho vnesli jednak šéf Xbox Game Studios, což je ta zastřešující organizace těch jejich first party týmů. Tím šéfem je Matt Booty, který už v průběhu E3 pro Eurogamer naznačil, že Fable by se možná mohl prezentovat příští rok, nebo že bychom se o něm něco měli dovědět příští rok, ale že v obecní rovině to neznamená, že teďka Microsoft řekl všechno pro letošní rok a že už bychom o dalších případných novinkách neměli nic slyšet v průběhu roku 2019, že na ně třeba ještě dojde. No a teďka po E3 až dal Phil Spencer, šéf Xboxové divize jako takový, rozhovor Kotaku, no a tam právě říkal, zaměřili jsme se na hry, které brzy vyjdou, je to super mít prostě nadupaný ten first party lineup tak, že si můžeš vlastně vybírat, co ukáže, a naopak mít věci, které máš v záloze a prostě vědomě je neprezentuje. A pro ten Fable, on ale říká, že to neplatí jenom pro Fable, má jistou podmínku. On říká, že musí být připravený o těch hrách už mluvit a že se v minulosti opakovaně spálili, jako příklad zmínil třeba Rise of Rome, pak tam došlo k takovému humoru mezi tím redaktorem Kotaku a jim, kdy jako on říkal, takových titulů by bylo ještě víc, mám ještě nějaký další jmenovat, ne, to není potřeba, protože tím prostě Phil Spencer narážel na to, že v minulosti Microsoft opakovaně podle svého přesvědčení nebo minimálně přesvědčení Phila Spencera udělal tu chybu, že mluvil o nějaký hře příliš brzo a následně se tak jako Son of Rome, respektive Codename Kingdoms, opakovaně jasný. Měnilo z 360 na Xbox One, z First Personu na záležitost vědnou spolu třetí osoby, z původně full Kinect záležitosti, jenom takový částečný Kinectový záležitosti, a, která využívala ty hlasové pokyny. No a odkazoval se právě na to, že teďka nejsou připravený, protože mluvili o hrách, prostě u nich aspoň předpokládají teda nějaký to datum vydání. No a co se týče Age of Empires, tam bych jenom ještě dodal závěrem, že pořád platí to, že by se mohlo Age of Empires ukázat na Gamescomu, tím myslím letos v srpnu, protože tam bylo před 2 lety slavnostně oficiálně oznámeno a řada lidí, podobně třeba jako tady například Zdeněk, to je takový zástupce těchto lidí, takovýhle ten člověk, věří jako tomu, Němců, nebo? Ne, že samozřejmě Microsoft by si mohl chtít pošetřit Age of Empires právě do Německa, nejen kvůli tomu, že tam ta hra byla představená, ale že to nebylo vlastně náhodou, protože tady v Evropě je samozřejmě o strategické hry ještě o trochu větší zájem, že jsou tady hráči a speciálně v Německu tomuhle tomu žánru velmi loajální a věrní a že by to bylo takové jako hezký bonbon, který by při tom jinak mohl na E3 třeba trochu zapadnout v konkurenci těch jiných velkých pecek. Souhlasím. No tak pojďme úplně k poslední zprávě. Já myslím, že na to mám pár minutek, jenom tak to vezmu hopem. Pokud sledujete Black Mesa, to znamená ten fanouškovský předělávku Half-Life jedničky do toho aktuálního engineu Source, tak určitě víte, že už od roku 2015 můžete hrát postupně nějaký úrovně, pořád se objevovaly, přibývaly a strašně dlouho jsme čekali na
úrovně v té části Zen, kam se Freeman přeteleportuje a pak vlastně se pohybuje úrovněma, který moc nepřipomínají ty, kterýma se pohyboval do té doby. Prostě nějaký bažiny, nějaký kytky, kořeny a tak dále. A teď konečně to vypadá, že už ty autoři tyhle předělávky to mají připravený. Nedají nám ještě úplně všechno. Nabízejí v tuhle chvíli v betě pouze 3 úrovně z 6, který se tam odehrávají. 6 není ještě víc. Já myslím, že bych měl být 6. Nenech se mnou rozhodit. Aspoň tak to oni říkají, že jsou prostě dispozici 3 v tuhle chvíli. Můžete si je vyzkoušet samozřejmě teda za předpokladu, že vlastníte Black Mesa, což je placený projekt. Nicméně teď díky letním slevám je o 60% slevněný, takže ho pořídíte pouze za 7 euro. No a pokud se chcete zahrát, tak klasicky přes vlastnosti do té bety, můžete si zaškrtnout tu větev teď aktuální, kde ta Black Mesa, kde ten Zen je. Pustíte hru, dáte novou hru a vyberete rovnou tu chapter 19, tuším, nebo tak něco, kde už se přeteleportujete přímo do toho Zenu. A zatím autoři říkají, že by to mělo jako být funkční, že by to mělo jako v pohodě, že by ale mohl občas spadnout framerate, pokud to budete hrát ve 4K, že textury možná nejsou úplně ještě optimalizovaný. Zároveň taky, že by se tam mohlo někdy v těch bažinách trochu porouchat ta geometrie, že byste jako mohli občas někde jako zaškvrtnout nebo se někde zaseknout, ale že to je prostě něco, co jako ještě vychytávají. A právě ta beta má sloužit k tomu, abyste i dávali těm vývojářům nějakou zpětnou vazbu, ať už na Discordu, nebo přímo na Steamu, samozřejmě, kde se o té hře, respektive o tomhle tom projektu, strašně mluví. Co je ale vtipný, už v roce 2017, na konci roku 2017, zaznělo od autorů Black Mesa, že ten Zen už mají skoro hotovej. A to bylo na konci roku 2017. Já nevím, že na to lákají strašně dlouho. Takže pokud jste čekali, tak aspoň část už teď k dispozici v té betě a snad už teda není daleko od toho, aby jsme se dočkali kompletního vydání i téhle části a přiblížili se teda k té kompletaci tohle obrovského projektu. Tak jo, dokázali jsme to, jsme zase na konci novinkového souhrnu, který mám pocit, že byl skutečně takový jako výživný, nadupaný, navzdory tomu, že jsme trochu přepadli do takový polookurkový sezóny, tak se nám podařilo dát dohromady poměrně hezký takový výběr. Snad jste si to užili, pokud jo, nebojte se vyjádřit své nadšení nebo spokojenost v komentářích, no a uvidíme se brzy u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj.